Tak jste to, milé děti, slyšeli. Ježíš vjel jako král pokoje na květnou neděli do Jeruzaléma. Jeruzalém to znamená město pokoje. Ale je to město opravdu pokojné? No, v těchto dnech tak úplně pokojné není. Právě jsou svátky. Pesach se jmenují. To jsou židovské Velikonoce. Do města proudí stovky lidí. Jsou plná náměstí a chrám, který je uprostřed města a kolem něho je obrovské nádvoří, ještě větší než náměstí staroměstské v Praze, je úplně plné lidí. Ježíš nakonec v Jeruzalémě bude jen pár dní. Před tím chrámem vyžene směnárníky a lichváře. Nebudou přeci z domu Hospodinova dělat obchodní dům a ještě přitom okrádat ty nejchudší. No to je chucpé. To je, jako by někdo půjčoval peníze nevýhodně a při prvním problému jim napařil obrovské pokuty. Vždyť to na té smlouvě bylo jasně napsané. Jenomže tak malými písmenky, že se to nedalo přečíst. Pozor, děti, s kým podepisujete smlouvy a komu věříte. Bazilišků je ve světě mnoho. Ježíš je ale jiný král. Je to král pokoje. A ten si to líbit nenechá. Ten se zastává všech, kdo takovým podvodníkům naletí. Ale na toho krále pokoje už si brousí zuby pěkní brousci. Velekněz Kajfáš, hlavní farář jeruzalemského chrámu, už kuje pikle se svými kumpány. Vůbec se mu nelíbí, co to ten Ježíš před tím chrámem dělá. Ty ale teď ještě necháme být. Své slovo budou mít až v noci. V noci ze čtvrtka na pátek. Ježíš v Jeruzalémě několik dní učil. A na noc se šel schovat za město do městečka malé vesničky Betanie na Olivové hoře. Aby ho tam nikdo nemohl objevit a zatknout. Tak byl ten Ježíš chytrý, jen tak se jim dát nechtěl. Ale když už všechno, co chtěl říct, řekl, přišel ten den. Byl čtvrtek. Ten den byl ten židovský svátek Pesach, neboli židovské Velikonoce. Ten den se slavilo při večeři. Jedl se beránek. Možná se ptáte, co znamená to slovo Pesach. No, znamená přeskočení. A já vám za chvíli řeknu, proč, že to Židé nejen v Izraeli do dnešních dnů slaví. Proč slaví nějaké to podivné přeskočení. Ale pěkně po pořádku. Jak se to v ten čtvrtek všecko vlastně seběhlo? Kde budeme dnes večer jíst velikonočního beránka? Zeptali se učedníci Ježíše. Tady v Betanii? Ne, řekl Ježíš. Budeme ho slavit v Jeruzalémě. Přeci jako vždycky. V chrámě dnes budou porážet velikonoční beránky. A u stolu dnes večer budou všichni vzpomínat na dobu před mnoha stoletími, kdy byl izraelský lid uvězněn v Egyptě, v zemi pyramid. Vládl tam jeden všemocný pán, faraon se jmenoval, a pod ním trpěli otroci z Izraele. Každý den museli až do úplného vyčerpání pálit z hlíny cihly. Byla to hořká doba. Za práci dostávali víc ran než jídla. Až jednou přišlo osvobození. Slyšel jsem váš nářek, řekl Hospodin Bůh Izraele. Viděl jsem vaši bídu. Kvůli tomuhle jsem ale lidi nestvořil. Stvořil jsem je jako svobodné. Nejste majetkem faraona, ale patříte mně. Proto dobře poslouchejte. Dnes v noci nechám Egyptem projít anděla smrti. Zasáhne všude, jak v paláci, tak v domech otrokářů. A vy porazte beránka a jeho krví natřete dveře. Anděl smrti tak bude vědět, který dům má přeskočit. A nechoďte spát. Buďte připraveni. Mějte zbaleno, držte hůl v ruce a mějte boty na nohou, protože odejdete z otroctví do země zastíbené, do země svobody.
Vysvobodím vás a odvedu vás do země, kterou vám dám. Tam už nikdo pod nikým nebude trpět, tam už budete jen mým lidem. Velikonočního beránka tedy sníme v Jeruzalémě, řekl Ježíš. A obrátil se na Jakuba s Janem. Vy dva jděte napřed, až dorazíte do města, uvidíte muže, který ponese velký džbán s vodou. O toho muže následujte. Vejde do určitého domu a vy se tam zeptejte, jestli můžete v horním sále připravit všecko na večeři. Ten večer přišel Ježíš s ostatními učedníky do horního sálu, sedli si ke stolu a zaspívali píseň. Proč je tento večer jiný než všechny ostatní? Zeptal se Ondřej. Tato otázka se klade vždy znovu při každé velikonoční večeři. A vždy znovu se jako odpověď vypráví tento starý příběh. U faraona jsme byli otroci, ale Bůh nás z Egypta vyvedl silnou rukou a vstaženou paží. A stejně jako jindy jedli hořké byliny a salát z jablek, rozinek, mandlí a skořice. Salát, který se podobal hlíně, z níž během těch hořkých let v Egyptě pálili cihly. Díky Bohu byli nyní svobodní. A taky zaspívali písničku. Radujte se, radujte se. Radujme se vždy společně. A jak to bylo dál? Tak o tom zase příště. To už bude noc ze čtvrtka na pátek. A moc radostné to nebude. Ale teď ještě radost ti učedníci a Ježíš mají. Teď slaví. A protože dneska je zelený čtvrtek, tak i vy si můžete uspořádat takovou večeři. Můžete připravit stůl rodičům, připravit talíře, vidličky a nože. Můžete taky připravit ten salát z jablek, posypat to s kořicí a cukrem. Dát do toho třeba i mrkev. Co vás napadne, možná taky trošku citrónu. Můžete uvařit macesy, to jsou takové placky chlebové, z mouky. Úplně obyčejné, voda a mouka. Jenom se to tak hezky rozmatlá, udělá se to takové blátičko a to se rychle osmahne na pánvi. Takovéhle večeři si můžete večer sednout a můžete se třeba rodičů zeptat, proč vlastně slavíme Velikonoce my. Třeba vám to řeknou. Tak vám přeju hezký zelený čtvrtek a hostinu, která se vám bude líbit a u které si můžete říct, co třeba vám někdy udělalo naposledy radost. Tak ahoj.